Jsem teď na hustém místě, kam se běžně člověk vůbec nedostane. Jsem tady s hráči grand finále Trackmanie. Je tady samozřejmě Tween. Čau Tween. A máme tady samozřejmě Spama. Spam, hello. Hi. Carlo Jr. Hi, and Matt. Yep. Hi. Aki, jsem si říkal, že tady vždycky bývám s Akim na takovýchhle místech. Jak jsem říkal, je to tady super místo, teď se o vás starala tady specialistka na vizáž, takže ti upravila pleť, cítíš se potom hned líp? Cítím se jak člověk konečně. Týne, teď jsme měli takový malý problém, to sám myslím, že to je zajímavá věc. Co se stalo? Protože já jsem přišel o něco později sem do press area a vidím tě tam, jak tam postáváš, říkal jsem si, ty brďo, Tween už by měl být někde na stage. Co se stalo? Nic se nestalo, len som sa troška zasekol v sprche, ale tak vieš. Prostě přišel si trochu pozdě? No hej, no mal som prísť skorej, to je pravda, ale no tak... No každopádně, dostali jsme tě sem, takže všechny instrukce hlavní máme. Aj tak by som nemohol trénovať zatiaľ, takže... O nic si nepřišel, ale bylo iba to... sú ostatní nervózni zatiaľ, čo tu čakali a ja som došiel presne na čas. Jasně. Tak říkám, hlavně, že jsme teď tady, instrukce si dostal, na stage se uvidíme za chviličku. Jak se cítíš teď přímo před zápasem? Za hodinu cca budeme hrát? No cítim sa pomerne sebaisto, lebo na každého z týchto hráčov si trúfam a na toho, čo si najmenej trúfam, tak ten zrovna nemá výhodu nado mnou. Takže neviem, vidím to pomerne pozitívne. Áno, právě je ohovárané, ale vůbec to nevedia. Jo, super. Já jenom takhle udělám malinkatý look přes stage na diváky, a takže s tebou se rozloučím, budu ti fandit, budu tady s tebou a jak říkám, hodně štěstí do finále. Dík moc. Fandíme Tweenovi!